la chimichka na parkouru. Час парасады вецели. Vítame na startu Elišku Šimovou s Rominou z jezdeckého klubu Klapo Lesko. Děkujeme za pozdrav. Připraví se Renata Hošková, Paris, Markéta Hlavová, Kameru, Jiří Šnejdr, Lakor. Chtěla bych vás pozvat do stánku jezdeckých potřeb nebo do kamenného obchodu ve dvoře. Zakoupíte jezdecké potřeby jak pro sebe, tak pro koníka a nějakou i tu dobrutku. A samozřejmě občerstvení, který nám zajišťuje pan Jiří Šnejdr se syny. Šimová s 8 trestními body v čase 53-84.